Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, no a jak vidíte, tak dnešní video bude zase ličící a bude to takovej v podstatě rychlej make-up, plesovej, protože plesová sezóna je v plném proudu. No a myslím si, že bude slušet úplně všem, je teda modrostříbrný oči a foxyově růžový rty. Já si myslím, že výrazná rtěnka na večer je moc hezká a určitě bych se jí nebála. Tak doufám, že se vám make-up a video bude líbit a mějte se hezky. Ahoj!